To mi tiež mať technické problémy. Väčší, možno trochu väčší. Je zatím pri ten som postavil iné. Tak. Už som mám ich a ideme na Snow Speeder. Jo, takže si vytáhneme částky túto. Túhle. Díky by. Nie som možno do poloviny poskladám a potom dám strich. Začneme niečím menším. Jo, začneme týmto. Niečím menším. A tak to neviem, či no, tak začneme takým gulometom a možno rozdielna víc ako časti. Tak, niekedy nemusím rozprávať, tak dúfam, že to bude vadiť. Tohle. Tuto. Ja mám je. Ja. Ešte sa. Jup. Tak toto je. Sedím. Ja toto má byť nejaké takto možno. Preto, že aby ste vedeli. Môžem vydať pres víkend. Skoro som to vôbec nedodržal, lebo ma nic nenapadalo. Ale možná, a teda možná vyjde Lego FNAF, a to teraz ešte nemôžem vyprať vyjde, alebo ne, alebo ešte o tom ani nevím, že by došlo, ale možno vyjde, alebo možno je. Ale ty to nikdy takéto som nevidel. Ja som znal iba také inače a ty už neviem, či sa ich vyrábajú, akože. Proste tu mám problém. Niečo som si musel popravať, lebo bola niečo škola. Ha. Vyskúšam, či to mám dobre. Aha, dobre. A to je cool. Toto je cool, to je ako nejaká zbraň, že... cool. Tak to že urobíte. Ha? Sakra! Jo, to tam potom hodíme. Jo, ešte keď sme videli na to. Oho. Kúpil som to dračku. Za 7. To je 23, 17. Lebo je to nové. A musíš to pridať za seba. To Spider-Man som kúpil za 20 eur. Lebo ešte to ani... No, bylo to kino minulý rok. No, minulý rok. Ale za... No, pred, nevím koho. OK, takže zatím. Aha, tady je. OK, Snow Speeder vám asi nebudem ukazovat. Jak to stává Snow Speeder, lebo to by bylo, to by jsme to byli nadlho. To si klidně postavte sami. Tak to, tak. Vy sa mi nesel dať strih a potom by ste na konci iba jej to.
Máme tu dotyčák? Jo, takto. Takto. Dáte to takhle. A pum. A to je jako nějaký robot, že pí, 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 pí. Pum, pum. A tak ut. Robíte prostě tohle. A vidíte, a máte. A toto jsou také, že na, že abyste si postavili malou armádu. Jo, takže to máme na další. Hej, budeme jak, že čau ty lidi, dneska vítám u toho 12. Já nejsem fyzí. Já jsem, nevím, mladý, nevím, když je pohodě. Jakože já mohl být víc toho lega, když má toho lega 1000. Nebo i no víc, ale... Handy si. To ní. Jo, pardon, lidi, napijem se iba. Jo, lidi. Jo, teraz se na něčem ještě musím permýšlet. Co mám zajtra za hodinu? Jo, to dáme. Zaberte tyto. OK, takže... OK, takže zaberete to. Dobrý. Tak, toto se dáte. Zaberete nějaké brýle. Tak je to, co můžete potom dát. Toho, máme to. Zaberete... Jo, já mám týchto strašně málo, hele. Já mám strašně velká. Že to, keď se to prostě vyrábat. Já budu bilionár. Pojeví jsem to se, když to zbírá pokašu. Nechajte si, nevymíjajte. Nebo můj kamarád v škole vyměl za 3 obaly Morpeka VMAX. Ale to byla originálna karta, to nebyl žádný fake. Normálně mu to vymenil. My jsme se potom s kamarádem tankerem mu to vymenil. My jsme se tak smáli, že on dá Morpeka VMAX za 3 obaly. Ty, to je no, pojďte. No, že prostě, že on neví vymenil Pokémon karty. On neví. Jo, aha, 2. Okay. Já jsem si chtěl vypínat natáčení, ale... Ne. Počkejte, že... Jo, tak. Tak jdeme dál. Tak tohle... Jdeme to sem. Doufám, že nějaký fanoušek už zase dojdu k nám. Jako do této naší kru. Jo, kdyby na to taky kolko i redakčů, tam jen za druhýkrát troško jeho redakčů, je to borec. Jako strašně milen ty jeho pre, že je prostě na československé stěně aspoň myslím, že to nikdo nerobil. Tak je to dnešní videa, že jde prostě o vojnové, lebo já se, a já se zajímám o vojnové, jako to prostředí, jakože zvolil jsem jemu z SMP v Banské Bystrici. Nevím, či jo, že na, proto nejsou ty videa tak nahypené, alebo je večer. A já se ještě budu muset učit. Okej, máme. Jedinkrát mě strašně štovalo, keď toto
robili toto menta. No neviem, proč som to vytáhala u menta. Nevidel, že wow! A tam proste byl ten zvukový efekt, mňa to strašne štovalo. Že ten zvukový efekt, že wow! Wait a second. Jop, aha. A sa tak chybu menší, myslím. A neviem, možno sa ešte budem... Toto bude také aj možno kecací video. Vôd, ja to budem skládom a kecám. Možno sa to baví títo moje videjka. Lebo nejsú... Aha, takže ja som zistil, kam to jede. Ide. Tak. Máme... Počkej, ne. Skúšal by som aj urobiť nejakú inočí, že je ďalšie kameru, že by ste mali tady pohľad. Tady proste tento. Pardon. A ďalší. Ale jop, ideme na ďalší. To sme na konci aj... Jako ne, ale... My sme aj na konci. Jako ešte mi zbýva ten snowspeeder, to už robiť za kameru. Ten snowspeeder, lebo to sa mi nechce tady robiť. Aj tak už to video bude zdlhavé. Byla ani titánější záběry, jako na to. Jo, to hodíme, pardon. Sem, tak. Máme. Tam už je to potom hotovo, počkat. Jo, pak možno. A oni urobili normálně zimno. Ukážem vám tú plánku. No moje zimná séria mi príde tak. Potom je to už tohle. No moje. Tento set je cool. Ale ten... Je cool, ale... No proste cool. To asi bude všetko. Dúfam, že... Alebo ešte tí detaily mi zaberí. Počkej. Tak ja sa... Mietnem a ukážem vám to.